Dobrý den, vítejte u dalšího dílu našich zpráv. Přestupný rok nám únor prodloužil o jeden den. Přesto jsme se dlouhodobé nadílky sněhu nedočkali. Občas sice hezky zachumelilo, ale boj s teplem sněhové vločky nevyhrály. Nyní už ale pojďme k první reportáži. Ve čtvrtek 4. února se v knihovně konala beseda s panem Lumírem Slabým. Tento nejenom cestovatel navštívil Japonsko a o své zážitky se podělil s posluchači, kteří dorazili. Brzy se kvůli promítání fotografií zhaslo a s kamerou jsme již neměli šanci. Ten první necelý měsíc se odehrál v roce 1978, kdy jsem tam byl na zájezdu s CKM, protože tenkrát se v podstatě jinak cestovat ani nedalo. Bylo to neuvěřitelné pro mě, protože pokud z vás někdo pamatuje 70. léta, tak si asi umí představit, jaký to musel být kulturní šok, když člověk z toho vězení unikl někam takhle daleko a do takhle exotické země. V pátek 5. února se konaly další dvě akce. O první nás nikdo neinformoval a tou bylo vítání občánků, kde obyčejně nechybíme. Škoda. Druhou akcí byla vernisáž obrazů Heleny Šandové, kterou doprovodila Nina Klestilová se svými batikovanými výrobky. Favoritka, přijetil jsem přeřídíka. Co jste dělal? Blbnul jsem, do příkopu zahnul jsem. Jeden malíř, to je fakt, rozhodl se jednou namalovat jako akt dívku neposednou. Přilétla jak větříček, hořelý líce, odložila svetříček, malíř však chtěl více. A nejdřív kladla odbor slabý, v očích měla hní, ať mě povídně přijdou vhod. Až najdu autory, kteří mi napíší písničku o lásce, já nechci hit. Zdvořile požádám, ať si s ní pospíší, podrobně vysvětlím, jaká má být. Ta píseň má být jako červánky čistá, a ona řekne mi pěvče, kéž by vám bylo míň let ze své písně a ticho ovládne sám. A z očí lístky ukryl jsem do hlíny pod dubem, až příště přiletí, když dub nebudem, až příště přiletí a píchom marním. V pondělí 8. února bojovalo několik desítek žáků naší školy o postup do okresního kola recitační soutěže. Krátký sestřih těch nejlepších si poslechněte sami. Sem a tam a sem. Vyplázl nám je jazyk jen tak ze švandy. Visel mu dolů jako kravata. A než se mu stačilo říci, nemám kdy, schoval se za vrata. Kudy prošli, byla mela. Co ti budu povídat? Hromotluci, kazi světi, když se dají dokupy, podupají všecky děti, rozbourají chalupy. A to mi říkáš ty, kterou si všichni pletou s protézou? Samozřejmě, že důležitější jsem já. Já. Když se nohy začaly zlostně okopávat, okřikla je hlava. Nejdůležitější, dámy, je to, co je mezi vámi. Ve středu 10. února proběhl tradiční školní masopust. Do školy dorazily masky všeho druhu a pro ně byl tento den plný zábavy. Kdo měl masku, nesměl být zkoušen a v případě, že celá třída byla kompletně maskována, nepsaly se ani písemné práce. A všichni se opravdu snažili. Posuďte sami. Tak, jdeme.
Nějaký děda. No musíš stát jako děda. Teď ty byly záda. To je hrozný. Ať je s tebe mladí. Dneska. Tak. Kurá. Mám se řekněši růžičko. Já jsem za čerodé něco. Já jsem za šmůl. Já jsem samotný a vrhář. Já jsem za indiána. Já jsem netopíří víla. Krávě. Já jsem princezna. Já jsem... Nyní tě slyším. Já jsem bílá, zimní a jarní. Já jsem princezna. Já jsem fotbalista. Já jsem andělák. Já jsem čarodějka. Já jsem Pilát. V sobotu 13. února proběhl i masopust v ulici Chýnova. Díky jarním prázdninám nebyla účast rekordní, přesto se mnozí diváci i maškary dobře pobavili. Brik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 
Nám věřili, že jsme to doopravdy mazili, že jo? Šunku máme vedle. Ježišmarja, 100 metrů. Vážení, maškarní průvode, zde vám předávám klíče od našeho města, abyste se mohli pobavit, dobře se míti a slušně se taky chovati. Tak já ho slavnostně přebírám a slibuju, že dneska celý město pěkně zrujnujeme. Děkujeme! Je to naše! Odemkneme si město a pořádně ho vypleníme! Tak!
pátek 15. února dorazila do Chýnova opět divadelní společnost Kapota. Ta přítomné diváky tentokrát pobavila divadelní hrou s názvem Jdi do prčic. Krátkou ukázku pořídil Jáchym Kubu. Když se vám poštěstí uvidět probouzející se přírodu po ránu. A skoro celá prasa se jde přírodu. Plicní komůrky kyslíkem. A hledej se. Ale bacha, tě neokradu. Není nad přírodu. Pač zpět. Máte na cestičko. Našta jízdivost. Že by syndrom druhorozeného sourozence, co? Jsi blbá. To byl vtip. No, tak těhle knížka, když ráda víš, tam vůbec dojdeš. Bez oba, mám tak se dvoj nádradní. Bože, pak jo. Protože dětičky mají... V sobotu 20. února proběhl v kulturním domě tradiční hasičský ples. Hudbu obstarala skupina Blue Band a nejenom parket, ale celý kulturní dům praskal ve švech. Důkazem toho, že se jedná o rekordní účast, byla skutečnost, že obsluha byla nucena rozlévat alkohol i do duritových skleniček. Došlo totiž sklo. To ale hostům určitě nevadilo a bavili se dobře až do rána. Chýnovský klub Maminek pořádal ve čtvrtek 25.2. ve 20 hodin další povídání o rostlinné kosmetice. Paní Iveta Pecinovská předvedla výrobu minerálního make-upu a tónovacích rtěnek za pomoci minerálního pigmentu. Pátek 26. února byli pozváni zastupitelé města, pracovníci stavebního úřadu a členové jednotlivých komisí při městském úřadu na prohlídku pivovaru, který je nabízen k prodeji. Termín bohužel nevyhovoval všem, a tak jsme kameru zapůjčili panu Mládkovi.
Díky jeho záběrům tak máme představu, v jakém stavu se pivovar v době koupě nacházel. V okamžiku natáčení našich komentářů jsme cenu neznali. Proto ji můžete nyní vidět v titulcích. Každoročně pan Rada pořádá pro Chýnováky a jejich kamarády z okolí lyžařský víkend do Alp. I letos se 55 účastníků přihlásilo a užili si sněhu na svazích západního Dachsteinu. My přinášíme pár záběrů ze sjezdovek a snowparků. A to je z dnešního dílu našich zpráv všechno. Mějte se krásně a za měsíc naviděnou.